Domov pod Bílou horou je historicky první sociální zařízení, které nově vybudoval Moravskoslezský kraj. V pátek 21. června se u nás pod záštitou armády České republiky konal Den s hrdiny. Kopřivnická základní škola Floriana Bajera získala titul Fairtradeová škola. Evropský svátek hudby v pátek doprovodila kreativní zahrada číslo 10. Druhý ročník Nordic Walking závodu Jaštířská osmička přilákal amatéry i profesionály. Vážení diváci, vítejte u 22. magazínu. Přejeme vám pohodové chvíle při sledování. V úterý 18. června byl slavnostně otevřen domov pod Bílou horou v Kopřivnici, který nabízí služby domova pro seniory a domova se zvláštním režimem 84 klientům. První z nich se budou do nového zařízení stěhovat již na začátku července. Projekt Moravskoslezského kraje vyšel na 320 milionů korun. Část pokryla dotace Ministerstva práce a sociálních věcí. O domov pro seniory usilovala Kopřivnice řadu let. Myšlenkou se zabýval dokonce již Národní výbor před rokem 1989. Poté radnice roky marně usilovala o získání dotace. Nakonec došlo k domluvě s Moravskoslezským krajem, neboť Kopřivnice byla jedinou obcí s rozšířenou působností v kraji, která pobytovou službou pro seniory nedisponovala. Když jsem nastoupil na Moravskoslezský kraj před 8 lety jako náměstek, tak jsem si dal za cíl, že ve svém rodném městě ten domov vybuduju. Město v roce 2020 bezúplatně převedlo kraj objekt stravovny a pozemky pro výstavbu. Kraj vzal na svá bedra vytvoření projektu samotnou výstavbou a zřízení příspěvkové organizace k zajištění sociálních služeb. Výstavba byla zahájena v prosinci roku 2021. Život ve stáří je něco, co je součástí našich životů. A důstojný život ve stáří, v důstojných podmínkách, v krásném prostředí je prioritou Moravskoslezského kraje. Z celkové kapacity 84 lůžek je 32 určeno pro službu domov pro seniory a 52 pro domov se zvláštním režimem, který zajistí péči o seniory s Alzheimerovou chorobou či jiným typem demence. Tyto dvě služby od sebe budou oddělené tak, aby se jejich klienti navzájem nerušili. Je to krásné. Vzduch je to moc pěkné. Velice se mi tady líbí. Teďka ještě ne, ale možná na stáří asi jo. Teďka zháním místo pro matku. No, koupelky jsou bezvadní, postele taky, já už to doma nemám až také. Já mám problém s nohama, hodně velký, kdybych už úplně lehla, no co by zbývalo možná. Je pěkné, no, ale doma je doma zatím ještě, no. Součástí domova je také krásná zahrada, místnosti pro terapii či paliativní péči a veřejná kaple. Zařízení disponuje rovněž vlastní kuchyní a prádelnou. Domov bude mít zhruba 80 zaměstnanců, z nich většina bude pracovat v přímé péči. Paní ředitelko, já vám přeji, aby se vám tady u nás líbilo, abyste měli plno spokojených klientů, ale i zaměstnanců. A pokud budete cokoliv potřebovat u nás na městě, tak u nás máte dveře otevřené. První rok poskytování služeb bude financovat kraj, následně se na provozních nákladech bude podílet i město. Příjem žádostí o poskytování služeb byl zahájen v polovině dubna a zájem je obrovský. Každá žádost se posizuje individuálně, přičemž se přihlíží ke zdravotnímu stavu, sociální situaci a soběstačnosti zájemce. Neexistují žádné pořadníky, roli nehraje rychlost podání přihlášky, ale potřebnost. Den s hrdiny, třetí ročník společné prezenční akce Armády České republiky, složek integrovaného záchranného systému Moravskoslezského kraje a dalších partnerů proběhl v první letní den v areálu Kopřivnického muzea nákladních vozidel Tatra. Veřejnosti se tak naskytla ojedinělá příležitost vidět na jednom místě ukázky techniky, výstroje a výzbroje policie a Armády České republiky, hasičského záchranného sboru, ale také zdravotnické záchranné služby, celní správy a vězeňské služby. Ve stáncích u muzea nákladních automobilů Tatra prezentovalo svou činnost i letiště Ostrava, organizace BESIP, Český červený kříž, Vysoká škola báňská technická univerzita Ostrava, Slezské zemské muzeum a vojenský opravárenský podnik a Rádio Čas. Dá se říct, že jsem dneska hlavou tady celé téhleté akce, protože z mého popudu vlastně se koná třetí ročník, kdy se tady potkává integrovaný záchranný systém a naši partneři, kde představujeme obyvatelům Moravskoslezského kraje všechny ty věci a dovednosti, které máme a které děláme pro občany Moravskoslezského kraje. Když nás potřebují, tak nás mají k dispozici. Předchozí ročníky se konaly v Ostravě. Letos těžká technika zamířila do Kopřivnice. Kopřivnice nás uchvátila svým prostředím, to byl jeden důvod. Druhým důvodem je to, že tady Tatra Kopřivnice, která dodává
podvozky nejenom pro vojáky, ale dodávají pro policie, pro hasiče a téměř všechna těžká technika, která je provozovaná v těchto složkách, tak je provozovaná právě na podvozku Tatra. No a posledním důvodem je taky to, že prostor, ve kterém se teďka nacházíme, tak patří do správy Moravskoslezského kraje a Moravskoslezský kraj celou tuhletu akci zaštítil. Pro návštěvníky byly připraveny ukázky výcviku služebních psů, bojové umění musádo, zásah při dopravní nehodě, potlačení vzpoury vězňů, zákrok proti pašerákům v letecké dopravě. Po celý den se vystavenou techniku mohly prohlížet pozvané školní skupiny i široká veřejnost, pro které byly připraveny zábavné úkoly a soutěže. Velkému zájmu se těšil nejstarší a nejtěžší exemplář, stále funkční tank. No nejtěžší je asi za mnou ten tank T-34, který tady dneska patří do té historické kategorie, ale kdybyste se otočila, tak za vámi stojí vozidlo Tatra a je tam objekt, který se jmenuje Starcom. Je to speciální zařízení, které provozují u 53. pluku elektronického boje a průzkumu v Opavě a ten patří asi z těch novodobých věcí, patří k těm gigantům, které tady dneska jsou. Jinak kdybychom se vydali k hasičům, tak u hasičů najdeme Titána, to je jedno z těch těžkých hasičských vozidel. Za přítomnosti hejtmana Moravskoslezského kraje, starosty města Kopřivnice a vedení jednotlivých bezpečnostních složek složili služební slib noví policisté a byli oceněni příslušníci bezpečnostních sborů. Tento týden byla zahájena oprava chodníku na ulici Příčné naproti novému domovu pro seniory. Jedná se o úsek dlouhý 86 metrů, včetně chodníků vedoucích jednotlivým vchodům bytového domu. Rekonstrukce spočívá ve výměně povrchů zlitého betonu za zámkovou dlažbu. Hotovo by mělo být do 30 dní. Během provádění stavebních prací dochází ke zúžení komunikace, přičemž obousměrný provoz zůstává zachován. Zakázku realizuje společnost Japstav, která aktuálně dokončuje také rekonstrukci chodníku na ulici Dolní. Výměna povrchů obou chodníků vyjde městský rozpočet na 1,3 milionů korun. Den otevřených dveří záchranné zdravotnické služby Moravskoslezského kraje přilákal bezmála 4000 návštěvníků na 14 základen. Zájemci se seznámili s technikou i s tím, jak se správně zachovat při poskytnutí první pomoci. Den tísňové linky 155 zpřístupnil i pracoviště záchranářů v Kopřivnici. Byly tu připraveny prohlídky záchranářských vozidel, jejich vybavení i doprovodný program plný zážitků a informací, které mohou v krizové situaci zachránit život. Akce se účastnilo přibližně 400 lidí. Letos byla akce na základně naposled. Příští ročník se již bude konat na integrovaném výjezdovém centru Kopřivnice. Už 90 školských zařízení se pro příští školní rok přihlásilo do programu bezplatného stravování pro děti. První vlně schválilo krajské vedení příspěvky v souhrnné výši 26,3 milionů korun. Další školy se do programu ještě mohou zapojit. Hejtmanství přijímá žádosti až do konce září. Jedná se o pomoc dětem, jejichž rodina je ohrožena chudobou a materiální či potravinovou deprivací nebo se ocitla v nepříznivé finanční situaci. S touto pomocí má Moravskoslezský kraj už mnohaleté zkušenosti, jelikož s programem začali už v roce 2017. Od začátku se program mírně proměnil, rozšířil se okruh dětí, které mají na bezplatné obědy ve školách nárok, také se zjednodušila administrativa. V druhém červencovém týdnu bude uzavřen most na ulici Erbenově. Kvůli špatnému technickému stavu bude most kompletně zbourán a nahrazen novým. Stavební práce jsou plánovány na 120 dní a během jejich provádění bude ulice uzavřena. Most je na hranici své životnosti. Zatékání do mostní konstrukce způsobilo degradaci materiálu. Stávající most bude o jedno pole zkrácen na konečnou délku 25,5 metru. Šířkově bude nový most srovnatelný a podél 6 metrů široké silnice na něm budou také dvoumetrové chodníky. Projekt bude realizovat společnost Firesta Fischer za 16 milionů korun. Trpělivostí se budou muset obrnit zejména řidiči. Pěší mohou využívat zhruba 40 metrů vzdálenou lávku. Kopřivnická základní škola Floriana Bajera se může nově pochlubit titulem Fairtradeová škola. Celorepublikově má u nás tento titul teprve 37 škol, celosvětově je víc než 2000, které ve výuce i mimo ní podporují společenskou odpovědnost a ekologickou a sociální udržitelnost.
Škola převzala 20. června titul od Jana Jíchy, vedoucího vzdělávací organizace Fairtrade Česko a Slovensko, a seznámili se při besedě s podmínkami pěstitelů kávy a banánů v Kostarice. To je vlastně oficiální uznání toho, že škola, která tenhle certifikát získá, se aktivně zapojuje do propagace myšlenky Fairtrade, myšlenky spravedlivého obchodu, a že v rámci vyučování i mimoškolních aktivit dělá hodně a systematicky a dlouhodobě pro to, aby ta myšlenka spravedlivého obchodu, rovnosti mezi lidmi, zákazu dětské práce a tak dále, se rozšířila mezi lidi, mezi veřejnost. Podmínek je celkem 5 kritérií, které musí škola splnit. Jednak je to oficiální podpora myšlenky Fairtrade, to znamená vedení školy musí opravdu jako se písemně zavázat k tomu, že tu myšlenku bude dál šířit. Pak je to i spotřeba Fairtradeových výrobků přímo ve školní třeba kantýně nebo v jídelně. No a ten asi nejdůležitější požadavek z naší strany je, aby škola alespoň jednou za rok udělala nějakou akci pro veřejnost, která bude mít vyloženě fairtradeovou tematiku a bude mířena teda i mimo školu. Město Kopřivnice je zároveň nejmladším fairtradeovým městem, které se oficiálně zapojilo od roku 2023, a to právě díky aktivitě oceněné školy. Fairtrade je na škole už roky etablované téma. Žáci například uspořádali veřejnou anketu na téma, co byste si přáli, aby bylo v Kopřivnici k dostání z fairtradeových výrobků, nebo mapovali seznam místních prodejen, ve kterých je k dostání fairtradeové zboží. Jsme tím zúročili desetileté takové období, po které jsme se mimořádně věnovali právě té tematice Fairtrade. Znamená to pro nás jako pro první školu v Moravskoslezském kraji, která je zřizovaná krajem, Moravskoslezským krajem, to, že se dostane informace do povědomí veřejnosti, protože o našich akcích už se ví a myslím si, že se jich stále bude zúčastňovat více a více škol. Základní škola Floriana Bajera je jednou z nejaktivnějších škol v kraji zapojených v kampani. Téma Fairtrade se zde promítá do mnoha školních aktivit pro žactvo i veřejnost. Velkou inspirací pro další školy byla Fairtradeová seznamka, celodenní program pro 5 škol z Novojičínského okresu. To byla přesně akce podle našeho gusta, kdy tedy škola vlastně si to sama vymyslí, sama udělá celý scénář, výbornou propagaci a ještě rozšíří tu myšlenku na vlastně další školy a mezi další žáky. Fairtradeová seznamka obsahovala zajímavá stanoviště, jako třeba nosičky vody, kdy žáci prezentovali, jaké to asi je, když musí v zemích globálního jihu žáci chodit místo do školy, tak nosit vodu, ano, pomáhat rodinám. Hráli jsme hry děti celého světa. Potom jsme taktéž zkoušeli si, jaké to je cesta do školy právě na zemích globálního jihu. Doplňkovou soutěží byla taky fairtradeová mňamka, kdy přinesli zúčastněné školy slané i sladké recepty napečené z fairtradeových surovin. Do aktivit je zapojena celá škola, všichni žáci, pedagogové i správní zaměstnanci. Vše s nadšením a radostí zvládají i žáci se speciálními vzdělávacími potřebami, kteří navíc zapojením do aktivit a prezentací projektu mohou zažívat pocit úspěchu a radosti s pomoci druhým. Pro slavnostní ocenění škola připravila pestrý doprovodný program. Spolek Vlčovjané uspořádal v komunitním centru Vlčovjan dětský den s klauny. Pro děti byl připraven více než 3hodinový program plný zábavy, kterým je provedli tzv. Klauni na volné noze. Ti spolu působí již od roku 2007 a mají se sebou působení nejen v České republice, ale i v zahraničí a jsou také součástí projektu Zdravotní klaun, pod jehož hlavičkou navštěvují nemocnice. Dále byla na zahradě komunitního centra k vidění bublinková či balónková show. Jelikož počasí vyšlo, pobavit se dorazilo nespočet dětí, některé dokonce v maskách. Klauni dětem tvořili z balónků cokoliv, o co si řekli, od mečů po různá zvířata či jiné předměty. Součástí akce byla také bohatá tombola, přičemž vstupné bylo dobrovolné. Nechybělo ani občerstvení v podobě hotdogů nebo sladkých palačinek. Rok 2012 byl vyhlášen Evropským rokem aktivního stárnutí a mezigenerační solidarity.
V Kopřivnici při této příležitosti odstartoval projekt Aktivní senior, díky němuž se naši seniori rozhodně nenudí. Letošní program pokračoval ve čtvrtek 20. června na minigolfovém hřišti. Na turnaj s podtitulem Od jamky k jamce dorazilo 35 účastníků. I když v názvu akce byl turnaj, nesoupeřilo se o vítězství. Vyhrál vlastně každý. Hlavní cenou bylo příjemně strávené společné dopoledne. Turnaj je součástí projektu Aktivní senior už od roku 2015. V roce 2016 již pod názvem Od jamky k jamce a v roce 2019 dokonce proběhlo zdravotní cvičení Kičung. Tuto akci nepřerušil ani covid. Letos tedy akce proběhla po desáté. Šlo o poslední předprázdninovou akci projektu Aktivní senior. Další setkání je připraveno na středu 4. září, kde se chystá turisticko-poznávací zájezd. Sraz je na parkovišti u Interhotelu Tatra. A kam se pojede, to je zatím překvapení. Kopřivnice uctila památku Milady Horákové v úterý 25. června před základní školou, která nese její jméno. Zde se uskutečnilo tradiční pietní setkání u příležitosti výročí popravy této významné právničky a političky. Milada Horáková byla obětí komunistických protidemokratických represí v polovině minulého století a stala se symbolem odporu proti totalitnímu systému. Na základě vykonstruovaného politického procesu byla 27. června roku 1950 popravena. Památku této významné osobnosti české historie uctili představitelé města, zástupci školy a členové místního klubu Masarykova demokratického hnutí. Součástí pietního setkání byl proslov připomínající odkaz Milady Horákové, dále položení kytic a hudební vystoupení žáků školy. Letos se Kopřivnice opět připojila k městům, která pořádají koncerty v rámci Evropského svátku hudby. Tento svátek vznikl v minulém století v Paříži se záměrem zapojit zejména mládež do kulturního života. V současné době se k tradici koncertů pod širým nebem přidává více než stovka zemí. V pátek 21. června jsme u nás slavili Evropský svátek hudby v sadu Edvarda Beneše, kdy se představila řada muzikantů reprezentující různé hudební žánry. Podium je určeno převážně domácím formacím a sborům. Celodenní proud hudby se spustil v pátek dopoledne. Pódium patřilo sborům a kapelám místních základních škol. Představili se jak žáci, tak jejich učitelé. Odpolední blok zahájil Big Band. Zpěváci a kytaristé z první soukromé základní umělecké školy Miss Music následovala známá rocková skupina Akustika, dále vokální se skupiní Fragile a večerní program uzavřel The Yellow Sox. Svátek hudby doplnil v druhé části sadu kreativní jarmark místních tvůrců Zahrada a cyklohrádky. Zahrada pod vedením Adély Veřmiřovské a Zuzany Přívětivé je komunitní akce na podporu místních tvůrců a milovníků komunitního setkávání a sousedských slavností. V Kopřivnici se konala již po desáté. Příchozí si mohli prohlédnout a nakoupit květiny, oblečení s originálními potisky, různé druhy šperků, ručně šité tašky či módní doplňky, hrníčky, kosmetiku a mnoho dalšího. Připraveny byly sladké i slané dobroty a výborná káva. Pro děti nechyběl čtenářský kroužek, tvořící workshopy a několik hracích sektorů. Vernisáž ve čtvrtek 20. června v Muzeu foťství otevřela novou výstavu Ozvěny z tvorby Pavla Strnadela. 72-letý malíř, grafik i pedagog Pavel Strnadel je rodákem z Frýdku Místku, ale jeho život je spjat především s Frenštátem pod Radhoštěm. Jako pedagog působil na uměleckých školách v Příboře, ve Frenštátě a ve Frýdku Místku. Ve své tvorbě nejčastěji užívá formu pastelu. Stejná technika u něj zůstává dominantní dodnes. Snaží se zachytit impresi, prchavost okamžiku zobrazované krajiny. Občas kombinuje pastel s jinými technikami. Vytváří i koláže, či určité partie a linie na obraze dokresluje tuší, čím vznikají zajímavé kompozice. Je to takový průřez mou tvorbou za mnoho let a ukázal jsem zde různé techniky, různá témata, která jsem za život zpracovával. Už to bylo řečeno v tom úvodním slově, byla to ta industriální krajina, cirkusy, ilustrace, krajina v různých podobách, grafika, litografie, kresby, hlavně z Podradoště, takové to Valašsko, ale potom i krajiny fantazijní, kde jsem se dal takovou zpověď tomu vnitřnímu světu
svému a i té krajiny, kde hledám prostě nějaké věci nepoznané, tajemné, ale krásné, zákonité, a jsem prostě nadšen, když se mi něco občas podaří. A já řeknu větu, kterou opakují, rád se chovám do pohádky, ale před realitou neutíkám. No, takže mám ten svůj svět, ale potřebuji potom i jaksi tu společnost a ty lidi, pro které to dělám. Figurální motivy střídá abstrakce, grafika se prolíná s malbou. Nechybí ani experimenty, které jsou dokladem neunavné autorovy snahy pro objevování nových témat a nových způsobů, jak je vyjádřit. Do výtvarného života vstoupil Pavel Strnadel po studiích v Olomouci, kde se seznámil se světovým uměním i uměním českým. Spolupracoval s celou řadou regionálních výtvarníků, nejvíce s malířem Semánkem z Nového Jičína. Byl to takový poctivý malíř, který řekl, co si myslí, protože to mnozí neřeknou. Neřeknou nic, nebo vám to pochválí a myslí si svoje. A mě to posunulo dál, protože ta chyba, jako na kterou bych třeba někdy přišel, byla řečena i hned. Takže to bylo takové hezké a mám na něho pěkné vzpomínky. Pavel Strnadel svou tvorbou přispěl a stále přispívá k obohacování kulturního života v celém Novojičínském okrese. A to činností jak výtvarnou, tak pedagogickou. Jako učitel výtvarné výchovy napomáhal k rozvíjení talentů mladé umělecké generace. Výstava je otevřena do 8. září. Jsou tady naše tipy pro váš volný čas. Reš, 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 aneb od klasiky až k lidové písni. To je název pro závěrečný koncert Mezinárodního hudebního festivalu Leoše Janáčka se Štefanem Margitou a ten si nenechte ujít v neděli 30. června v Ukvalské oboře v amfiteátru. Pozvánka pro děti. Vydejte se na dobrodružnou výpravu do vesmíru. Knihovna nachystal na prázdniny od 1. července do posledního srpna letní vesmírné dobrodružství. Vyzvedněte si v červenci v dětském oddělení knihovny v kulturním domě první část Kosmonautova průvodce vesmírem a vydejte se na výpravu za rozluštěním tajemství, které skrývá. Ve čtvrtek 4. července a od 29. července do 4. srpna bude knihovna uzavřena. Půjčovna a čítárna v kulturním domě a knihovna na severu mají od 1. července do 30. srpna zkrácenou provozní dobu. Prázdninový projekt Někdo ven startuje ve čtvrtek 4. července 3-hodinovou akcí Cyclobike Pump Track. Sraz účastníků i školy v 16 hodin v sadu Edvarda Beneše. Letní škola tance v sadu Edvarda Beneše Tancem kolem světa proběhne od 4. července do neděle 7. července, vždy od 18 hodin. K rozjezdu zahraje kapela Cizinci. Vstupné je dobrovolné. Ve čtvrtek jsou na programu country tance, v pátek španělské flamengo, v sobotu 6. července brazilská samba a v neděli latinsko-americká čača. Sérii letních koncertů v sadu Edvarda Beneše zahájí v neděli 7. července v 17 hodin kapela Redstone. Skupina hudebníků v čele s kytaristou a zpěvákem Přemyslem Holubem vznikla v roce 2019. Hrají vlastní tvorbu pop a rock. Komunitní centrum Stará škola připravuje pro děti workshop Ahoj prázdniny, a to ve středu 10. července. Pirátské letní tvoření pro děti ve Štramberku je v plánu od 10 do 12 hodin. Prázdniny s Broučkem odstartují letní kino v Příboře v pátek 12. července. Promítá se v Městském parku v Příboře od 21 hodin a 30 minut. V sobotu 22. června se uskutečnil již druhý ročník závodu Jaštírská osmička v Nordic Walkingu, tedy severské chůzi. Ani proměnlivé počasí neodradilo 28 závodníků poměřit své síly na této 8-kilometrové trati. Novinkou druhého ročníku Jaštírské osmičky bylo rozdělení na dvě věkové kategorie. První od 19 do 39 let a druhá nad 40 a více let, jak pro muže, tak i pro ženy. Zázemí pro závodníky bylo v kulturním domě v Nižší, přičemž trasa pro závodníky byla označena šipkami a fáborky. Vítězstvím nepřekvapil výborný Petr Cimprich z Olomouce, který zvítězil i v loňském ročníku. Druhý byl Petr Marek a třetí Adam Martinec. Ve starších mužích se statečně poměřil Honza Tobolík s Petrem Markem, třetí skončil Miroslav Schiller. Ženskou kategorii do 39 let ovládla Náďa Martincová ze Štramberka, druhá byla Julie Davidová z Kopřivnice a třetí Eva Masná z Ludgeřovic. V kategorii nad 40 let zvítězila Marika Hanke z atletického klubu Emila Zátopka Kopřivnice, druhá byla Jana Síchová ze Zlína a třetí Pavla Davidová z Kopřivnice.
Na domácím bazéně proběhl letní pohár České republiky desetiletých Morava. Kopřivnický klub reprezentovala čtveřice plavců Aneta Pantůčková, Eva Pustějovská, Adéla Šenkeříková a Tadeáš Veselský. Nejvíce se dařilo poslednímu zmíněnému. Tadeáš získal na 200 metrech volným způsobem bronzovou medaili a třikrát byl čtvrtý. V Českém Krumlově na GPB U19 badmintonový klub Kopřivnice reprezentovali Libor Raška a Petra Závěšická. Hezký výsledek uhrál především Libor v mixu, kde s Maruškou Vojevodovou z Ostravy vybojovali třetí místo. Na turnaji GPB kategorie U15 ve Vendrini si pak Emma Ellingrová zahrála druhé kolo v obou párových disciplínách. Šachová liga dospěla ke svému konci. Hrála se od října roku 2023 do května roku 2024. Většina hráčů odehrála 13 partií. Hrálo se systémem každý s každým. Nakonec se bojů o titul mistra Kopřivnice v šachu plně účastnilo 14 členů klubu. Mistrem Kopřivnice se stal Marek Štefaník s jasným ziskem 13 bodů z 13 partií. Za ním se druhý umístil Andrej Terščuk s 10,5 body z 13 partií. Přestože se mistrovství Evropy v majoretkovém sportu nemohly zúčastnit všechny formace majoretek Sany, holky urvaly, co se dalo. Domů odjíždějí s titulem první vícemistrně Evropy a mistrně Evropy. Dvojice kopřivnických plavců se vydala do Prostějova na letní pohár České republiky 11-letého žactva Morava. Karolína Kubáčová se v letošní sezóně zúčastnila vůbec svých prvních závodů a nominace na pohár byla pro ní odměnou za její píli. Jaroslav Růžička v disciplíně 800 metrů volným způsobem skončil na krásném 6. místě. Kopřivnický magazín je u konce. Na všechny odvysílané reportáže se můžete kdykoliv podívat na našem kanálu YouTube a na našich webových stránkách. Aktuality najdete na našem Instagramu a také na facebookové stránce. Na e-mail nám pište tipy na akce a náměty na reportáže. Premiéru dalšího magazínu zahrazujeme do vysílání v pátek 5. července od 16 hodin. Těšíme se příště. Na viděnou. V soutěži budeme losovat dva vítěze jednodenní vstupenky na hudební festival Beats for Love. Jedná se aktuálně o největší hudební festival v České a Slovenské republice. Zároveň se řadí mezi největší festivaly elektronické taneční hudby v Evropě. Naše soutěžní otázka byla jednoduchá. Ptali jsme se na to, jak staří návštěvníci se mohou na festival dostat. Správná odpověď byla za B. Festival je přístupný od 15 let. Pojďme losovat. Prvním vítězem se stává Jaroslav Zátopek. Druhou jednodenní vstupenku získává Tomáš Možíšek. Vítězům gratulujeme. Poukazy jsou připraveny k vyzvednutí ve studiu kabelové televize Kopřivnice na ulici Záhumení 1152.